Nedávno jsem hledala na YouTube video na téma flexitariánství nebo flexitariáni. Ani jedno video na toto téma jsem nenašla a proto já sama přispěji něčím novým. Je to štěstí objevit něco, co na YouTube v češtině ještě není, protože v angličtině na toto téma videa existují. Jdeme na to. Flexitariánství s ajurvédou, naukou o životě a dalšími přírodními způsoby života se shoduje i flexitariánství, stravování zodpovědné vůči tělu i planetě. Prospívá zdraví a podporuje udržitelnost planety. Flexitariánství je nový druh zdravého životního stylu. Nezakazuje plně se vyhýbat masu, ale částečně konzumaci masa omezit na úroveň rovnovážného jídelníčku, což je i jedno z hesel ajurvédy. Flexitariáni se stravují převážně vegetariánským způsobem, nejsou ale proti občasné konzumaci masa. Základ jídelníčku by měla tvořit zelenina, ovoce a různé obilniny. Maso se konzumuje dvakrát týdně, nikoli uzeniny, těm bychom se měli vyhýbat 100%. Bílé maso je zdravější než červené. Ryby se pokládají za specifické maso, konzumovat se mohou v neomezeném množství. Je nutná kontrola železa, vitamínu B12 a mastných kyselin omega-3. Jak se stát flexitariánem? Postupně vynechávejte maso jednou týdně. Poté se snažte maso vyhnout 5 dní, což je ideální. Jednoduchý princip flexitariánství. Hodně zeleniny, málo masa. Ale ne ho vynechat úplně. Totální vyřazení masa znamená vyřazení nenahraditelných aminokyselin, které lze získat právě jen z potravin živočišného původu. Jejich deficit se projevuje dysfunkcemi a poruchami endokrinní a imunitní povahy. Maso lidskému organismu dodává vitamíny skupiny B, B12 a B2. A jako jejich zdroj je nahraditelné pouze částečně. Oproti vegetariánům a veganům, kteří ve stravě omezují maso, flexitariánství myslí více globálně. Maso a živočišné produkty zcela neomezuje, pouze je lehce redukuje s ohledem na ekologické dopady, které živočišná výroba způsobuje. Nedávná studie dokázala, že spotřeba masa hrozivě roste. Na přírodu to má devastující vliv. Tím, že Evropa a Amerika jsou velkými konzumenty masa, narušuje se tak rovnováha v přírodě. Lesy a divoký venkov musí vyklidit prostor polím, na nichž se pěstuje krmivo pro zvířata. Ze řek a jezer se odvádí voda na zavlažování kukuřice a dalších plodin, což začíná mít drastický dopad na vodní zdroje. My lidé jsme hlavními ničiteli rovnováhy v životním prostředí. Lidé by se měli zamyslet, jestli je opravdu potřeba tak často jíst maso. I my ve svém jídelníčku udělejme změnu a snažme se rovnovážně konzumovat vše, co je pro naše tělo důležité. A jak se říká, s ničím se to nemá přehánět, ani s přílišným konzumováním masa. I když i maso je pro naše tělo v určité míře potřeba, pokud ale lidé ví, jak správně maso nahradit, je to to nejlepší, co pro přírodu můžeme udělat. Flexitariánství je tedy dobrým způsobem, jak krajnosti v dietním příjmu potravy kompenzovat. Doufejme, že tento styl
jak by Buddha řekl, střední cesta, není jen módním šílenstvím doby,